Ahoj a vítej na mém YouTube kanále Kraken 89. O čem se budeme bavit? O tom, že Adela má práci. Chceš vědět jakou? Tak v popisu videa najdeš odkaz na článek, kde se to rozvíš. Dále, co jsem to chtěl říct? Tak teď už nevím. To nevadí. Chtěl jsem akorát ještě všem poděkovat za to, že jste aktivní na mém YouTube kanále Kraken 89 a že aktuálně jste aktivní i u videa ohledně Adély a její spolupráce a tak. A co ještě říct, jo, ještě podpořte stránku na Facebooku a to je Shopahoj Adély Fan. Dnes můžeš najít videa Adély jak z TikToku, z YouTube a Instagramu. Takže asi tak. Dále na YouTube, teda na Facebookové stránce najdeš jak videa, tak i články a odkazy teda. A jak to říct, a fotky, kde sdílím jakoby spolupráce a další věci. Sdílím já fotky ohledně ztracení zvířat, nemocných lidí, teda ne nemocných, sbírky na podporu lidí, který to potřebují a tak. A co víc, podpoř tuto stránku, podpoř můj YouTube kanál, Instagram a tak. Do komentáře napište, můžete napsat komentář ohledně tý Adély a její práce, co si o tom myslíte. Budu rád, co odpovíte a napíšete. Takže někdy příště u nového videa.